Kouzelná školka Ahoj holky, ahoj kluci, velikonoce jsou tady, už jen pár dní a hurá na koledu! A hop a skok, a hop a skok! Ha. Je, na zdárek zajíci, že ty jsi to nevydržel a vyrazil na koledu už dneska. Ale ne, já jsem si jenom řekl, že se drobek proskočí. A hop, a skok, a hop, a skok. A pěkně, a taky to umím, koukej. Hop, a skok, a hop, a skok. A máš bez uši, skoro jako náš Filipek. Oh, Filipka neznám, ale svoje ušíska mám rád. Děkuji za poklonu. Hop, a skok. To nevadí, že ho neznáš. Svým uším říká radárky a umí s nimi pěkně hýbat. Jo, a vy, zajíci, prý zase umíte ušima stříhat. Jaké máte nůžky? Zaječí nebo normální? Protože mě to stříhání normálními dospěláckými nůžkami najde, ale, ale vůbec. Je, yeah, zajíci, zajíčku, mohl bys mi, prosím, prosím, nastříhat tady tu mašli, abych měla malé vašličky, které budu vázat v pondělí na pomlásky kluků, až přijdou koledovat, víš? No, oh, ještě nikdy jsem to nedělal, ale můžu to zkusit. Půjčíš mi ty nůžky? Nůžky. Na co? Vždyť stříháte ušima. Děda Martin to říkal a ten to určitě ví. Tě, my zajíci ušima mašle nestříháme. Ani papír? Vůbec nic. Hmm, a proč se to teda o vás říká? Že stříháme ušima. No přesně to. Proč a proč a proč? No, asi pro kvoč. A tohle není žádná odpověď zajíci. Tak, tak promiň. A no, ty to vážně nevíš. Proč se říká, že stříháme ušima? No, tak víš nebo ne? No, jasně, že vím. Říká se to proto, že když ušima zahýbáme, tak to vypadá, jako bychom jimi stříhali. No, ale vážně jenom vypadá. Osmkách se taky říká, že mají na zedečku terč a žádný tam nemají jen bílou srst. A nebo se říká, že tě honí mlsna. Tak to se mi stává docela často. No, no vidíš, a když tě honila ta mlsna, viděla jsi snad, že by za tebou běžela nějaká paní? No, u, ne, neviděla. Tak vidíš. Jo a když už jsme u té paní mlsné, nebyla by mrkvička nebo, nebo zelí? Počkej, počkej, ty máš, ano, moji svačinku, jablíčko a mrkev. Za to, že jsi mi tu mašli tak pěkně nastříhal. A já si toho málem ani nevšimla. Já děkuju, to jsem ani nečekal. Aspoň se poslním před tím velikonočním schováváním vajíček pro malé koledníky. Tak veselé velikonoce! A hop a skok! A, a hop. Fany, jdeme na to, rychle se schovej, počítám, jedna, dva... Já si zalezu tady do toho roští, jo. Au, jo, to píchá, ne, tak tady ne. A, už to mám, tady ten strom, to bude ono, tam mě už. hned tak nenajde. Tak. Před pikolou, za pikolou, nikdo nesmí stát, nebo nebudu hrát. Fany, už jdu. Jej, co to je tohle? 10, 20, faninka. Hm, Matouši, to ale neplatí. Jak to, že neplatí? Protože já jsem úplně zapomněla hrát, jak jsem se divila. Ty jsi zapomněla, že hrajeme na schovávanou. Ale že hrajeme na schovku, to vím, ale podívej se na ten strom. No jo, vešák. Ty fešák, ty jsi fešák, ty nevidíš, jak je polepený. Co pak to se dělá? Lepit obrázky na stromy? No tedy, no, no tohle, tady jsou polepené a pomalované skoro všechny. Hm, víš, co si myslím? Určitě je polepila a pomalovala nějaká nezbedná jezinka. Čuky, čuky, smoličku otevři mi světničku. Já si půjčím barvičky, z jelenovy krábičky. A pomaluju celý les, cestu po letáky ves. K malování vlohy mám, já se do toho hned dám. <těk> Jo, jo, Jezinka to byla. Hmm. Fanny, ty si vážně jako myslíš, že ten strom pomalovala Jezinka? Hmm. Smolíček pacholíček tak vysoko nedosáhne a Rumcajs by to určitě neudělal. No, to máš asi pravdu. Ale v tomto případě se té Jezinky musím zastat. V tomhle je úplně nevině. Jak nevině? Tak kdo by to byl? Kluci a holky na stromy nemalují. No to rozhodně ne. Ale tyhle obrázky na stromech nejsou jen takhle jaké obrázky. Jsou to totiž turistické značky, podle kterých se chodí na výlet a které tě zavedou třeba na hrad. Hmm, opravdu? No opravdu? Třeba tahle značka znamená, že tudy vede naučná stezka. Aha. A tahle, ta zase znamená. Že tu někdo zapomněl klobouk. Ups, žádný klobouk, to je pomník. Aha. A tohle? A tohle je ztracená kostka z legá. Kde pak? To je zřícení na hradu. Je, no tak na ten chci. Hnedka, teďka. No tak jdeme. Turistické značky, veďte nás. Jo, šipka tady, tak tudy. A Máme se hned, že na zříceninu hradu jsme nedošli. Protože jsme raději došli na poštu pro vaše obrázky. A že se to vyplatilo. Podívejte, máme tu fůru obrázků a tenhle, to je teda těžký, který nám poslala Sára a je na něm skutečné jehličí i kamínky. Jova, teda ten je úplně jako opravdický a na něm jsou taky tři skřídci. Ano, tři veselí skřídci. Ano, juchuchu. A další obrázek nám přišel až z Belgie. Podívejte, od Giliána. Jak je barevný, vy? Mm, parádní. Ten by se líbil určitě Filipkovi, jak je to celé červené. To je pravda, ukážeme ho Filipkovi. No jasně. A pak tu máme další a tentokrát od Karolínky, který nám poslala jen tak pro radost. A že nám tu radost udělal, viď? To tedy ano, krásný obrázek. Nádherná kytička. Děkujeme, Karolínko. Děkujeme. A tady k nám připlouvá veliká loď od Patrika. U, ta je teda obrovská. Je, pozor, a plave tam i žralok. No jo, a jeden námořník tady vepředu zpívá, podívej. A si ho chce vyplašit. <laughs> to je dost možné, děkujeme. A tady máme od Tobíka krásný domeček. A Tobík rád kouká na kouzelnou školku, tak to jsme rádi. Tobíku, to je bezvá. Děkujeme za krásný obrázek a i vám všem holky a kluci. Ale teď byste se měli pustit do malování velikonočních vajíček, aby bylo v pondělí co rozdávat. Přesně tak, jako tady Zoja. Děkujeme moc, malujte vajíčka, pleťte pomlásky a hlavně se mějte fanfárově. Ahoj.